box za Mega Evolution. To moje první balíčky z Mega Evolution, takhle vypadá. Tohle je obsah, který je promokarta. Schválně, jestli tam něco bude, tady na tom, tak se to odhrnem. A něco tam je, ale to je hezký. To oddělám. Kde se to oddělává? Tak neoddělám. A takhle vypadá vnitřek. Už máme světlo. Tak, takhle vypadá ten vnitřek. Takhle koukneme na karty. Typování, bla bla bla. Tak. Ještě toho je nekonečno. Tak a tady už začínají karty. Tak, jedna strana, druhá strana, ještě je slepený. Třetí strana, čtvrtá, pátá, tahle ta karta tahle je moc hezká. A tady už jsou od arty, ty jsou teda moc pěkný. Tam by údajně měl stát nějakých 7 000, jsem koukal. Tady ten, to je vidět, tady. Tady ten. A nedá. To jsou exka, trenéři. Tak. Ten Lucario je moc pěkný. Tohle taky. Ale tuto důležité chci. Tak a to je všechno. Takže jdeme kouknout na obsah. Padáme tam. Takže zavíráme. Tak, už je to takový plastový černý, vidíte to? Nevím, jestli se to už dělá. Ještě se to dělá teprve teďka. Protože ETBčka dlouho neotevírám. A napište mi když tak do komentářů. Aha, to je takhle. To chápu, to se dělá takhle, no to je chytrý. Tak, tady už nám vypadlo jeden balíček. Dáme si takové balíčky, těch by tady mělo být 9. Pak tady máme slívy. Mám teda slívy i svoje. Pak tady máme úplně nádhernou teda promokartu. Pak tady takovýhle ty zarážky. Balík energií. Kostky. A žeton, ten je teda moc pěkný. Tak. Padáme tam. A jdeme na první balíček. Je tady Bulbasaura, teda Venusaura. Doufám, že se nepletu. Ještě stojí. Je vlastně takhle to je. Tak. A taky jsou tady i nový, tak to se vůbec nepovedlo. Taky jsou tady takhle nový kódy. Kdo hraje, tak tady máte. Tak. Takže
Card track. Tak, otevíráme. Takže Basic Energy, Graphite, Riolu, Vulpix, Tinkatuf, ne, Tinkatuf, Tinkaton, nevím to vysvětlit, prostě říct, Kadabra, Chew, Reverse Holo, Crowang, Reverse Holo poslední, Diaga, Holo Diaga. Tak to by bylo první. Další. Tady je zase kódík. Tak. Kartrek, jedna karta. A jdeme. Kde? Mentine, Miltank. No, to nebudu říkat. To trvný. No, jo, takhle to lepší. Chew zase. Boss Order. Reversala. Jak reversala. A Iveta. No, začínáme to pěkně štvát. Ale Pokémon, no, je to Gamble. Tak, další dinosaur. Zase kodík. Tak. Tak. Reversal. Další reversal. A to jsem říkal, že to je pěkné. Megalatias EX. Nice. Dáme hned do slívy. Ježiš, to. Tak. Slivu. Kdybyste se mě náhodou ptali, za kolik jsem koupil ty slívy, koupil jsem je za 40 korun v Olympii na Pokétour. Tak mi napište, jestli se prodávají za míň nebo za víc. Já to nevím. Tak, první karta. Tak. Třetí balíček. Na mě taky si užíváte hodně zbalování balíčku. Já jo. Tady máte zase kodík. Tak. Kartek, jedna karta. Tak, jdeme. Počkej, to je ten reverse holo. Ale je to moc zácný, podle mě to není moc zácný. Ale Mega Kashan EX a Steels. Hej, tak teď nevím, jestli je to vada,
Nebo takhle tam je normálně, protože on byl na reverzu. Napište mi to do komentářů schválně. Taky do slívy. Začíná se mi to líbit. Schválně mi napište, jaký je váš nejoblíbenější Pokémoní set. Můj Paldean Face, protože tam padaly hodně bomby. Takže to je pomalu, tam bylo pomalu, Lucario, je pěkný. Skoro z každého balíčku, tak tam byla bomba. Ne bomba jako bomba, ale prostě hit. Zapomeň, pardon. Takhle kódík. Kartrik 1. Karta tak. To je dobrý znamení na Charizarda. Tak a jdeme. Nezapomeňte dát like a odběr. Jo, ještě jedna reverzo. Tak a poslední kartou je Xerneas. Napište mi, jestli jsou lepší žlutý okraje, nebo tyhle ty šedý. Za mě žlutý. Už nám to moc nezbývá, už nám zbývá jenom 4 boosty. Tak. Zase. Ježiš, pardon. Tak. Tady máte kódík. Kartrek. Tak. Reverzo. Další reverzo. A poslední kartu je Meganium. Ne, to nenávidím, to nenávidím. Já to prostě nenávidím. To je prostě gamble Pokémon. A tak, dej se tam. Tak, kódík. Tak. Tak. Tak reverzo první, druhá a poslední karta je Hariyama. Jako zatím nic moc, na to, že mě to stalo 1800. Smart, jako, si u vás nic nepadá. A ještě to máte takhle drahý. I tam musí být hit, musí. Zase kdo používá kódík. Tak. Tak, pardon.
reverzal, druhá reverzal, a tu jsme tady měli. A poslední kartu je konečně Mega Gradevior EX. Tak se doslíme. Zase kódík. Tak. Karty, karta a jdeme. Dobrá. Reverzol. Druhá reverzol. Poslední je Ivelta. No, to byl poslední balíček a konec moc, no, podle nám dvě dobré karty. Teda 3, jako, čekal jsem teda víc, no. Ale tenhle set je úplně na nic. Tak zatím, jo a pardon, tu máme, že tuhle. Tak já se zdravím. Čau.